Ahoj přátelé, já vás zdravím. Je středa, ano, my se taková s tatínkem valíme pro naší Anu. Kačinkova přišla ze školy, on zapůjde za chvilku na odpolední, ano. Oni mají odpolední od čtvrt, ne od dvou, ale od 14.15. Teďka je to bude 13.15. Tato bude se mnou, dneska ještě má volno a dneska je Sommerfest, takže se máte na co těšit. Já jsem se taková sportovně oblíkla, ale až přijdu domů, tak bych se chtěla vykoupat nebo osprchovat, ano. A pořádně se připravíme, vezmu si nějaký šaty, takže se vám potom ukážu taky. Kačenka si bude brát taky šaty a potom na to vystoupení s tím chorem, s tím sborem, bude mít bílý triko a černý legíny. Takže vlog začíná. Tak jsme ve školce a tady máme náš poklad. Kam jsi se schovala dneska? Pod lavici, viď? A je naštvaná, že jsme jí šli hledat nahoru, viď? Čo? No. Kde jo? Přátelé, to jsem vám chtěla ukázat, teda těch hrozích. Ne, nejsem nachvaná. Nejsem nachvaná. Nejsi naštvaná? Ne. Tak se obuj. Nejsem nachvaná. Dobře, tak se obuj, Vinoči. Nejsem nachvaná, co jsem šla na lolu. Dobře, tak se obuj. Nejsem nachvaná, no. Protože jsi mi neobuj. No, no jo, aha, tak si sedni, já tě obuju, pojď. A já jsem chtěla našim divákům ukázat, na těch dveřích proti prstičku mají takovýhle mechanismus, vidíte to? Proti skřipnutí. To je super, viď? To je nápad, no. Všude to mají, ano, i na těch dveřích to je, i na tamtích, prostě všude. To se úplně zichrhajt, viď? Ano, super, tak. Teďka se obujeme boty, přátelé, jinak dneska. Za chvilku půjdeme pro Tereskou vizinu z družiny, viď? A koho vezmeme sebou? Eddieho! Ano, prvně, oni ho chtějí vidět ve škole, takže tak, vítá to. Ano. Tohle to je krásný obrázek, kdože to maloval? Elina. No hezky, a ty ti pomáhala? Ne. Sama Elina, tak to ani jeden, která to je, teda táto, ty? Ne. Hm? To ale krásný. Ona ten má pět. To už je falšule kind? Ne, ona má pět. Pět má, no to hezky. Úplně fol, veď? Mm-hmm. Že to musíme takhle vzít. A vysypat. A budu já tady pipat. Ahoj. Takže tady máme rodinku. Pfannkuchen. Hranolky. A nuggety. Ketchup. A jdeme na to, veď Ani? Mm-hmm. Tady ještě děláme jeden karboš. Tátu. A hrachovou polívku. Super. Tak, polivku už si dopapala, viď, no. A teďka si nandej nuggetky, kolik chceš a hranolky, kolik chceš, jo. Jinak, přátelé, Kačka říkala, že má... Od kolika, že tam máš bejt? 17.30? Ano, 17.30 tam máš bejt. Takže my už v 15 hodin pojedeme s tím psem do té družiny. Tam budeme minimálně půl hodinky, takže abychom to v klidu zvládli. Až přijedeme, tak se potom převlečeme a pojedeme s Kačenkou. A říkali jsme teda s tátou, že pokud by to bylo pro holky moc dlouhý, že on by odjel a já bych tak zůstala sama, tak uvidíme. No. Protože přece jenom, kdo vidí, to zase bude končit. No, to bude minimálně, Kači, podle mě 2,5 hodiny trvat. Tak a já jdu teda dodělat videjko. Já už jsem ho včera se stříhala pro vás, ale nestihla jsem ho vydat. Takže teďka ho musím rozkontrolovat a pokud tam bude v pořádku všechno, tak potom teda vydám na YouTube. Je to vlog číslo 462, přátelé. To bylo hodně vlogo. Kačenka zůstává doma? Co budeš dělat? Buď budu dole nebo nahoře. Ještě nevíš. OK, a my je vyrážíme. Já si ještě musím si ponožky. Nemám. Anička, to ještě veď? Táta už jel do auta? Ano, já jsem ponožky, tady ještě nemám ustohat auta, nějak dneska nestíhám. Já jsem si chvilku zřímla ráno, totiž přátelé. Takže tak jo, proto nestíhám. A jdeme na to, jo? My jsme si vzali jenom malý ovodítko.
protože jdeme autem. Jdi hezky, tady se chytni. Ano, takže jsme před barákem. A já se musím připoutat. Edimu jsme ani nedávali tu mřížku. On už je velký, no. A jdeme hlavně jenom kousek. Školu máme tady u nás, takže jako v pohodě. Veď, Edy? Ano, ano, já jsme sundali ten dekl, no. Tak připoutáme a jdem. Kačenka chtěla zůstat doma, protože ona hraje nějakou hru a protože teď se furt učila, jak je to vysvědčení za chvilku, tak neměla čas na hraní, jo. Tak ona teďka právě proto, ona vždycky potřebuje nahrát každý třeba měsíc něco, víš. Psa, takže jsme u školy. Můžeme! Počkej. Já ho chvilku vemu, dokud je silnice, jo, tatínku. A máme ho tady, viď? Takže jedeme domů, Terezičku už máme. Terezička má náhradní školní tričko, protože říkala učitelka, že byla mokrá, že hrála nějakou hru s vodou. Takže tak. Takže teďka doma teda je 15.21, byl jsem tam krátce. A teďka se teda připravíme pomalu. Chvilba vyrazíme. Moji milí, jsem připravená. Jako nic moc. Ale já nestíhám prostě, jak musím ještě oblíkat holky a tak. Mám tu bordel akorát. No, co uklidí potom. Anička takhle má ty šaty. Hledala jsem punčochy. Ano. Jdem, no. A ještě koukám vzít si něco nahoru. A já nemám boty. Takže přátelé, jsme vyrazili. Už je 17.18. V půl tam musíme maximálně bejt. Protože máme co dělat. A jsem zvědavá, teda to natočíme, no. Kačenka si vzala ty šaty, ty nový, jak jsme koupili, přesto si ještě nadala džísku. Ano, to nemohla teďka nemoc zavidět. Holčičky mají teda ty šaty s tím Peppa Pig. Já jsem vzala mikiny do tašky. Já nemám internet. Táta tuhle tu proškovou košili a já ty červené šaty. Máme. Já ti zapnu internet, jo? Tam, kam jedeme, na ten Zoom Fest, je teda Zoom koncert. Znamená to teda, že tam budou všelijaký žáci z toho gymnázia vystupovat v tom programu, na tom koncertu, hrát na hudební nástroje, zpívat a tak. Kačenka vlastně zpívá v tom sboru, tak budou mít jedno vystoupení taky s tím sborem a jinak jedno vystoupení bude společný pátých a šestých tříd, vej, Kačenka. Takhle to bude, ano. Takže to by se vám chtěla nahrát, tohle tu kačku, jako co, kde bude kačka, ano. A tak, jinak si myslím, že dneska mám docela málo materiálu, že asi budu pokračovat ještě zítra, no uvidíme. Anička nám usnula, tak maminka půjde s Tereskou se podívat, jak to tam vypadá, jo, do školy. Půjdeme druhou stranu. Jsme před gymnáziem, táta je s Anou v autě, protože Ana usnula. A my už tady slyšíme, jak holky trénujou zpívání nahoře, viď? Tady jsou děti šestý, ty jsi šestý, no, vidíš? Thank you.
Pět prstíků. Jo, ty máš taky pět prstíků. To je jedna, dva, tři, čtyři, pět. Vidíš? Dobrý, no, trošku větší teda, než mám já svou. A to nevadí, to je dobrý. To nevadí.